večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak se ukázalo, že ty průzkumy veřejného mínění před volbama selhaly proto, že ty agentury nemají hlavně prozkoumaný Čechy. A oni prý budou potřebovat studovat a zkoumat Čechy tak 20 let a pak už to prý bude přesnější. Já bych měl jinou variantu, co kdyby se na ty průzkumy vykašlali, nám by to celkem nevadilo. Jinak nás teď čeká sestavování vlády. Všimněte si, že v Británii sestavili za 5 dní. Ale no to je skutečně k smíchu, protože je vidět, že oni vůbec nevědí, co sestavujou. No, taky protože byli zvyklí vždycky postavit to jedna strana nebo druhá. Teď dělali koalici, oni nevědí, co to je Britové. Takže to takhle odflákli za 5 dní. To my si to vypipláme po svým a já myslím, že příští rok by mohla být. Problém není, jako která strana bude v koalici, to víme, ono to ani nejde jinak, ale pak jsou ty rvačky o ty ministerstva, Sliarda dostane vnitro a Karel zahraničí, anebo sloučit tyhle dvě prohinka, ale to není jednoduchý, to Britové taky neumějí, si to rozhodějí lava nelava. Ale na druhou stranu my zase máme tu výhodu, že u nás pak zase ta vláda může rychle padnout, a my víme, že se nemusíme ničeho bát, protože když padne, tak je velká šance, že přijde ta naše nejoblíbenější úřednická. Prosím vás, ve sněmovně přibylo mladých poslanců. Tady je titulek z novin. Vyzrají nebo skysnou? To je nervák. Tipněte si. Tohle to je nesmysl. Nečas bude řešit s Kalouskem finance, Parkanová s Bendou korupci. No tak to je zajímavý nápad, protože pan Benda zápasí trošku s tím svým titulem z Plzeňské univerzity, takže když bude řešit korupci, to je, myslím, pravý muž na pravém místě. Klaus se v Lánech loučil se starou sněmovnou. Jsem se málem rozbrečel. Julínek se vrací. Dobrá zpráva pro všechny nemocní. Vít Bárta, Věci veřejné, funkce a biznis, chtěl bych být jako Kennedy. Nevím. Fakt nevím. A tohle, dobrá zpráva, prosím vás, Marek Benda o titul Judr nepřijde, žádný totiž nemá. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým není nikdo jiný, než zlatá slavice Lucie Bílá. Já jsem si pro vás, Lucie, na úvod přichystal takovej jacksonovský klip, ano, který byste mě mohla posoudit, starý. To bylo loni. Ne, nedávno. To bylo loni. A šlapet. Jo, jo. Tady ten krok používám teďko v Carmen. No. Budeme se na to dívat. To bylo v zimě, nebo co? Já vám nevím. V každém případě je to docela legrační, ale zase je vidět, že měla jsem se z čeho vyvíjet. Ne, to je pravda. A na druhé straně, vy tam pořád ještě vypadáte dobře, ty chlapíci vypadají, že se nějak zamilovali do tepláku. Zkoušeli jsme to asi rok a půl. A tohle byl první klip. Já vám nevím, to už je tak dávno, že se nepamatuju, ale ty pocity teda, ty se... No ty chlapi budou mrtví ve směs už asi. No, no, tak to nám stačí. Já se omlouvám, jak to na chvíli přerušuju. Ale... Na druhou stranu, tak tohle byl první klip, ale začátek byl šťastný. Jo, určitě. Od té doby se to nezastavilo, dá se říct. Ale změnilo. No, tak tomu nelze zabránit. Jinak tady není to tak dlouho, tady byl syn Filip.
ten tady velmi dobře obstál a neměl žádný komunikační problém. Ne, já jsem ho považovala za nesmírně statečnýho, protože mě jste přemlouvali 6 let. On se nechal hned. Není po mně. No, on je mladý, on je moderní už. Co jste tím chtěl říct, že je mladý? Že... Tak jako vaše dítě musí být mladší než vy. To teoreticky nelze minout. Ale ne, že to už je ta nová generace, ty nemají s komunikací problém. Ne, určitě. My moderní lidé nemáme problém s komunikací. Ale ne, naopak velmi dobře obstál. Vy ho k tomu nějak vedete, nebo je to má vrozený? Tak já si myslím, že mě tak krásně zkombinovaný. Po mně je empatický, takový citový, po tatínkovi je světo občan. Jo, no jo, on vlastně, on je po tatínkovi. On je po tatínkovi, má americké občanství, je pravda, že by hrozně rád do světa, na rozdíl ode mě, protože já jsem nepřesaditelná, jak... No tak to jsme podobní, já taky, až. Ale na druhou stranu jsem si říkal, i pro to dítě a případně i pro toho partnera, no, ono s vámi žít nemusí být snadný, že jo? Nemyslím kvůli vám, jak si to... To je sen každého muže, ale myslím, z hlediska těch fanoušků a z hlediska toho obtěžování médiama a tak dále, to musí je být... Je pravda, že ten vztah je pod takovým jako velkým tlakem a nemůže se tím pádem vyvíjet přirozeně. Normálně. No jde to? A ty muži, já si myslím, že to nemají to jednoduchý. No. Takže se na žádného, který to nevydržel, nezlobím. No ne, ale vy máte ještě speciální fanoušky, že jo? Vy máte takový ty věrňouše, co jsou u baráku někde a... To jo, no. No? To jo, ale to já si myslím, že to není tenhle ten problém. Ne. Problém je opravdu ten tlak médií a toho, že ten chlap se pak přestává cítit být tím... Jo, tím ochráncem, protože začnu vlastně chránit já s těma médiama už trošku umím. Já je beru prostě za levný žánr, už teda bohužel i ty normální plátky a jak říká moje kamarádka, kupujeme to, protože to dobře hoří. Někde jsem koukal, vy jste i vyznavačka takových těch asijských jaksi léčebných metod nebo těch jejich teorií životních? No, já jenom ráno cvičím Tibeťany, ale tak ne, to je takový obyčejný. Že to máte ráda ty asijský ty, no tak možná tak to já si tak jako zkouším si všechny ty možnosti. Čtu si nesmysly různý, ale to jsou spíš takový ty holčičárny. To není téma pro vás, já si myslím, že to by vás nezajímalo. Já jsem na holčičí témata vyložil. Vážně dobře, takže horoskopy a karty a ne, já myslím, že máte takovýto zdravou životosprávu nějakou s tím rozjímáním nebo jogi nebo tohle, to jsem myslel. To ne. Je pravda, že tak, jak dělám já svoje povolání, tak to už je vrcholový sport. To se nedá dělat jinak než s trenérem a se svým týmem, který se vám prostě o tu schránku stará, no to se nedá jinak. Pardon. V životě bych to nevydržela, nikdy, kdybych necvičila. Ale teda to jídlo, já teda mám hrozně ráda takový ty špeky a to bohužel teda tomu svýmu trenérovi radost nedělám. A vy máte člověka, který se vám jaksi zaobírá stravou? Že vám řekne, co byste měla? Ne, já mám trenéra, který mě mučí v posilovně a mu nadávám a on je za to rád, že říká, že kdybych jako nenadávala, tak je vidět, že dělá něco špatně. Protože cvičení musí bolet, takže když mi něco jde, tak mi přidá, což je teda nefér, ale... Jak často cvičíte? Dvakrát, třikrát do týdne, no. Dvakrát, třikrát do týdne? No, tak hezký zadek jsem dlouho neměla. Proč jste hrozně dlouho jste nereagoval, vy jste rychlejc. Ne, já jsem přemýšlel o svým zadku. Jestli bych měl cvičit nebo ne. Ale je pravda teda, že k tomu jídelníčku mě ještě nepřesvědčil, protože na to nemám čas. On má takový ty metody, že člověk by opravdu musel si připravovat ty věci a já stěží, je to těžký, já opravdu jedu denně. No. No a máte ještě někoho, máte teda tohleto trenéra na cvičení, jak no, si? Pak mám kartářku. Pak máte kartářku? Tu máte kamarádku. Jako na budoucnost? Ne, tak i rozebírá mi to, co se stalo, co já nechápu. Ne, já... tak je to kamarádka a tak mě to jako baví, protože to je takový hravý. No ale zajímáte se spíš o to, co bude trošku, ne? Asi. A to, co je včera, co už nemůžete změnit, tak to mě tolik nepálí. No. A jak to vypadá podle karetečka? Jak to vypadá? Vypadá to dobře. Jo. A zvláštní je, že ona mi říkala prostě loni, že letos dostanu nabídku, která bude úžasná, zajímavá a jiná, že to nebude ani hraní, ani zpívání a já jsem furt nevěděla. Co to a pak bude? Jsem najednou zjistila, že to je ten náš talent. Ano, to bude náš talent. A říkám, potvora zase to věděla. No a o mě něco neříkala? Nahoru. Já jsem se samozřejmě ptala a nic. Je to v pořádku, já si myslím. Je to pořádku. No a to mi nikdo nemusí říkat, že jsme my dva stejná skupina krevní. Ne, ale tak dáte na ní?
když vám třeba řekne příští rok koncertní turné, bych nedělala? Já mám ještě jednu kamarádku a ta zase jede s takovýma virgulkama a já se s oběma tak povídám a konzultuju a hraju se s tím, ale já si myslím, že důležité, aby člověk viděl sám. Nepotřebujeme na to, aby na mě doradil. Když se měla Carmen, ta skončí teď? A vy do mě jako nepůjdete vůbec nějakou jako protivnou otázku? Já jsem čekala. Ne, ale já se chci zeptat taky, protože jsem četl, že už to končí, nebo co, Carmen? Carmen, ne, to si prostě myslel jenom nějaký pitomec z novin, ale není to samozřejmě v žádném případě pravda. Já jsem četl, že jste tak panovačná, že už to nemůžou vydržet. Ne. Naopak je to tak, že by si to moc přáli lidi nějakýsi konflikt, ale neexistuje. Carmen je fakt plná. Každý den máme těch 900 lidí a každý den lidi stojí. Máme další sezonu 50 představení a příští rok to bude. Akorát, že logická odpověď je, že divadlo Karlín musí dělat premiéru ročně. To znamená, loni ke Carmen přibyla Polská krev a letos přibude Ježíš a příští rok přibude další muzikál, kde už teda budu i já. No a teď, když jste chtěla něco takového, abych vás šel, tak taky bychom se mohli pustit do nějaké oblasti. Tak teď jste si tak, jak si v období sama se sebou, že jo? A prosím vás, když se pohybujete takhle v tom prostředí, co vás jak si na muži zaujme, že vás zaujme? Energie. No, vy máte úžasnou teda. Já? No dobře, ale když nejste v tak výjimečný situaci, ale... Jste mezi běžnými muži někde, tak jak poznáte tu energii, jako najednou ne, vás to nějak... To nevíte, někde jsou to oči a někde je to prostě chování, přístup, něco, vůně, ale většinou je to prostě nepopsatelný pocit, že prostě víte, že s tím člověkem jako je něco hodně v pořádku. Jo, ale vy sama říkáte... Že dobře zvládáte ty začátky, ale pak, že vám nejde nějak ta střední fáze, nebo máte... Konce mám už vychytaný docela. V konci jsem dobrá. Ty konce máte pocit, že to zvládáte já dobře. Já si myslím, už, že jo. Že to jde vlastně do takového smířlivého, dobrýho vztahu. Už vím, jak to probíhá, takže jako to umím pomoci tomu partnerovi přežít. Čili jenom ta střední fáze nejde. Ta střední nejenom. A co tam může haprovat, nebo čím to... Takhle... Je to spoustu věcí, je to moje vytíženost, já jsem pořád někde a no jak se říká... To by mělo být ku prospěchu. Ale... Navíc, že ženská má být jako písnička, ale nemoc známá, no. A já jsem národní majetek, takže ty muži to prostě naradě vidí, oni se rádi mají radši tu holku tak si pro sebe, no. Na to nejde udělat, že on by byl úplně tajný ten partner? No, zkusím to, Jiňku. No, že by byl úplně tajný. To znamená, on by se možná mohl... Zatím jako mě neprochází ani kafe s někým, ale... No tak, ale to je taky tou prací, to znamená, on by za váma nemohl na koncerty zřejmě, nebo nemůže na večírky, musel by být jenom doma, na nákup by chodil maskovaný. Nebo já. Nebo vy, nebo já jsem to zkusila, ale maskování mi nepomáhá. Jsem šla na Matějskou, měla jsem brejle, blondětou paruku a lízátko v puse a stejně. A nebo trošku být často v cizině? To by pomohlo? No, když nemám čas. No jo, tak to nejde, ono, když jako se chcete věnovat partnerovi. Je teda pravda, že ve spoustu věcích jako si myslím, že na to, že jsem ženská, jsem fakt dobrá, jo, co se týká domů a investic a tak, ale teda chlapy mi fakt nejdou. Čili ty říkáte investic, že jste dobrá v investicích? Myslím, že jo. Jo? No. Co vy jako zahrnete do toho pojmu? Tak myslím si, že... Je o moji rodinu hodně velikou a širokou rodinu postaráno hezky i do budoucna. Tak vy myslíte tyhle investice, jako ano. Do rodiny a do jejich budoucnosti. A do nemovitostí a takový věci mě zajímá. Co byste mi poradila teďko v období krize? Kam bych to měl šoupnout peníze? Ty krize tak... využít, no, se třeba. No ale tak co byste mi poradila? No vy jdete za kartářkou asi, ne? Ona vám řekne. Ne? No tak co byste mi poradila? Já když řeknu prostě, co udělám teď já, nebo co se dělám já, tak se to pak budu dočítat v novinách. Ne, to neříkejte, co vy, ale co si myslíte tak, jako, nebo jenom tak zhruba rámcově, tak teď je období krize, teď stejně nikdo není schopný poradit pořádně, všichni říkají, že potřeba počkat, že se uvidí, tak mě to tak zajímá od vás, to může mít ten pel právě nějaký zvláštnosti. A co třeba nakoupit v tady té době, kdy se opravdu neprodávají, spíš lidi chtějí pro nájmy, tak koupit třeba nějaký pozemky nebo nějaký byty nebo něco takového, co... Taková racionální opravdu teda. No, já mám nevýhodu v tom, ale možná výhodu, protože to je skrytý, že jako tak, jak působím strašně, že spontánně, tak pozor, ano. To je promyšlený. To je jenom hra, jo. Je to ono, ano. Jo, tak ono u vás doma může být veselo potom dokonce, že jo? To byste možná velmi racionální i v tom soužití, ne?
To nevím, co se týká tohle z toho, tak si myslím, že na rozdíl teda od jiných, nejsem moc tvárná v hudbě, naopak potřebuji, aby se mě lidi podřízeli, což si myslím, že je potom ve výsledku i dobrý pro ně, tak doma se umím přizpůsobit já. Jo. Ale možná to je ta chyba, no. Jinčku, vy vůbec nejste konfliktní, já jsem se tak těšila, že prostě něco, že bude, ale... Pardon, já nevím, jak si představujete ten konflikt. Já prostě se zeptáte na něco, prostě na co můžu krásně odpovědět. Ale chtěla byste něco konfliktního? Něco takového malinko, něco takového, aby se třeba mohla bránit. Já se chci bránit. Já jsem se těšila. Prosím vás, na tohle musíte ale k lékaři. To je spíš odborný problém. My tady vedeme opravdu jenom rozhovory. Já vím, ale vy jste ta, co se chce bránit, nebo se mi chtějí útočit zase a pak je i ta oblast toho mučení a tak, ale to já tady vůbec nedělám zatím. Ne. Je možný, že časem bych se k tomu mohl dopracovat, že bychom začínali rovnou v mučírně, ale zatím jsem se k tomu nedopracoval. My tady opravdu vedeme jenom rozhovory a další věc je, mě to taky zajímá, protože musíte pochopit, já na zpěvačku jako jste, vy koukám s určitou nevolí a závistí, protože mě pánbu jaksi ten hudební sluch odepřel. Já znám váš pořad a vím, že dostanu dárek, ale já jsem vám taky přinesla dárek. A je hrozně krásný a je to prostě něco, co je vám strašně podobný. Hele. Tohle mě podobný. Je to, ano, krásný čertík. Si budu chvíli přemýšlet, jestli to je lichotka nebo ne. Starožitný čertík, který... Ale je to krásný, ano. Je to krásná práce od Já si na něj musím teda chvíli zvykat. Na broučka. Ale má něco podobného. Zbuzuje trošku ten respekt a je to takový rošťák a šibal, ale rostomilej. Takový rošťáček, že ani na něj nemusím koukat pořád. Že stačí třeba dvakrát za den se na rošťáčka mrknout a říct, ty jsi ale raubíř, no, ale stačí. Podle mě je to krásná stará práce, já jsem chtěla udělat radost. A děkuju moc krát a já bych vás poprosil, to bude moje radost, jestli byste byla tak laskavá, zaspívala nám. Na to. Lucie Bílá. On byl nádherný jako má. Jenom chvíli mě zmýlil den, s ním byl ráj. On byl můj nádherný, duši mou, on mi vzal duši dál. V jednom z mých jar víc vzít se bál. Déšť směl část třešní před sebou, nedá se skrýt touha dávná. Citlá, je nevypytá číž. Dal mi zábrat a návrat k nám nehledá. Déšť směl část třešní před sebou, tak
jak se skrýt. Touha dávná má dávná skrýš jménem čas. On byl tak nádherný, nádherný, závratný víc než sraz. Lucie Bílá. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Čestmír Kopecký. Čestmír Kopecký už tady jednou byl, je to nezávislý producent, nebo jak bych to mohl říct, který má svoji společnost první veřejnoprávní a dělá takový zvláštní projekty. Bylo to a bude hůř třeba film, který jste promítali jenom v hospodách vlastně. A teď máte zase takový zajímavý projekty. Jeden je ten 25 z 60. Že jo? Já tady nebudu ale všechno říkat sám. Jeden se jmenuje 25 z 60. Podíváme se tady na kousek z toho. Do dneška říkám, měl jsem dvě možnosti. Buď to bude barevný bez něj, anebo to bude černobílý s ním. To mluví o spalovači mrtvol. Černobílý. Já třeba barvu úplně si jako nesnáším, protože si to přirovnávám k tomu, jako kdybyste tisknul barevně texty knih, jakože modrá obloha, která jako je na pozadí zelené louky a dělal to. Tak to je taktéž u toho filmu, protože si myslím, že ten divák by měl mít ještě prostor, aby si sám dobarvil. Pan Milota. Aby se dostal do prostředí toho filmu, tak aby nebyl vyrušován. Pardon, tak to nám stačí těch 25 z 60. To je teda slavných 25 men z československé nový vlny. Z 60. let oni jsou nejen československý nový vlny, to jsou, ne všichni se do ní počítají, ale byla to tak mimořádná doba, že bylo 25 výjimečných filmařů, úžasný filmy vznikaly. Úžasný, no. A prosím vás, vy přichystáte nějaký projekt, Čestmíre, že chcete, jako byste to nespecifikovali nějak, aby to samo zaniklo, ten film, nebo co? To je pravda, no. To je pravda. Chtěl bych, mám takový plán, že bych natočil celovečerní hraný film do kin, nebo spíš na 16, možná zase po hospodách, teda spíš. Vy jako zatím, co se rozšíří, to na HD a tak, tak vyjdete na druhou stranu technologicky. Napsal mi to jeden pán, napsal, že kráčím proti proudu. Můžeme se těšit na osmičkové filmy. Na němej film možná a tak dál. Ale když chceme natočit film na 16 na inverzi a sestřihat ho, nemít žádnou kopii a když ho pustíme tak 50krát, tak to už se tak odře o tu promítačku, že už zmizí. Prostě, že už zanikne už nebude. Prosím vás, ale to jako ty tvůrci nebudou tak šťastní, že budou dělat něco, o čem vědí, že 50krát se to pustí a tím to skončí? Nemůžu se na to režiséra. Chápu. Chápu. No a vy jste nezávislý producent. Prosím vás, jak to vypadá nezávislý producent? To znamená, že nepracujete pro nějaký vydavatelství, firmu a tak dále, že vlastně jste si sám svýho štěstí strůjcem? Žijete vlastně tadyhle... V českém ráji. V českém ráji. Odešel jste z Prahy, že jo? Odešel jsem před 15 lety z Prahy. Udělal jste dobře? Udělal jsem hroznou chybu. Měl jsem odejít dřív. Jo? Jste tam spokojený? Jsem tam šťastný. Jste tam šťastný. A vo tam tu vyprodukujete, jak to jako děláte? Máte teda nějaký sekretářky nebo kancelář? Nebo? Nemám kancelář, nemám sekretářky. Hledám vždycky nějaký téma, pak když jako najde ta chvíle, že by se to mělo dát dohromady, tak to telefonuju, mailuju a když se natáčí, tak tam se potom musím odstěhovat. Jo, takže tam u toho jste. No a teďko jste vlastně takovým hlavním představitelem a organizátorem akce, která se teprve bude
jaksi soutěžně uskutečňovat, a to je Ostrava kulturní město? Přesně se to jmenuje Evropské hlavní město kultury v roce 2015. A soutěží Ostrava a Plzeň? Soutěží Ostrava a Plzeň, a tak vy? Já jsem ten, který se stará o tu Ostravu. Vy se staráte o Ostravu? A v čem to spočívá? Ostrava vypracovala takovej rozsáhlej projekt, takovou přihlášku, odpověděla si na 40 otázek, připravila vizi takového přeměny toho města, připravila vizi, co v roce 2015 tam bude za kulturní programy, a 13 komisařů rozhodlo, že postoupila do druhého kola. Ano. A 8. září večer v 8 hodin se rozhodne, jestli to bude Ostrava nebo Plzeň. No a to město, který to dostane, co tím dostane? To je takový titul, který mu zaručí, že teda ten jeho plán, ten jeho projekt, že se uskuteční. No dobře, to znamená, co to obnáší, že se to uskuteční? No v praxi to znamená, že bude mít snažší přístup k penězům, že to bude slavný město, že se na něj soustředí pozornost. No tak Ostrava a Plzeň jsou slavný dost, ne? Tohle bude slavný evropský město. To bude reprezentovat celou Evropu před celým světem jako výspa kultury a toho, kam ta Evropa kráčí. Čili bude se tam něco stavět kvůli tomu taky? Bude se stavět strašně moc. Čili to je taková kulturní olympiáda v podstatě. Říká se tomu kulturní olympiáda. Jo. Přesně tak. No a vás jako požádala Ostrava, abyste to dělal? Ostrava si mě vybrala, abych jí ten projekt pomohl skutečně. A kdo dělá Plzeň? Plzeň dělá Ivana Krojcmanová. Ale prosím, tady, vás, jste ředitelka tohle divadla. Jste ředitelka tohle, proto jsem rád, že to pořád se vysílá tady odsaď. Jo, čili vy jste vlastně teďko soupeříte. My když se potkáme, tak se na sebe usmíváme. Jo, no ne, tak Plzeň má výhodu, že je možná ještě slavnější než Ostrava v rámci Pilsen, tak piva. Kdyby to byla soutěž v pivu, tak by možná Ostrava prohrála. No, tak na co sázíte v té Ostravě? Tak já sázím na to, že ta Ostrava je město, který to nedělá samo pro sebe, ale pro celý region, že tím kulturním městem byla už v 20. a 30. letech a že kulturním městem je i dneska. Teďka zrovna v Praze probíhá přehlídka všech ostravských divadel, zpěváků a tak dál. Ostrava má výhodu, že vlastně ty všichni tvůrci a ty slavní umělci tam žijou a pracujou. No a v Plzni ne? V Plzni ne. Jak to? Řekněte nějakého slavného plzeňského spisovatele, který tam teďka žije. Který tam teďka žije? No. To nevím takhle z hlavy. A zpěváka? A malíře? No ale já nevím, jestli bych vám to řekl v Ostravě, že jo? Zkuste, jestli znáte nějakého ostravského zpěváka. No tak zkuste vy. Tak Nohavicu znáte? No, Nohavicu znám. Znáte Buty? A vystupoval v Plzni nedávno. To... I Věra Špinarová tam vystupovala, měla tam takhle naše logo a netleskali tolik jako jinde. A čili vidět, vy jste jako poměrně... Patriot. A tak já proti Ostravě nic nemám, ale musím s váma trošku tady polemizovat, musíte, aby se byl vyvážený, rozumíte? Vyvažte vy to znáte, vy jste taky v České televizi pracoval. Jste vyvážený teďko? Teď jsem jednostranný. Nemyslím doma třeba, jo, takhle. Jste, jestli jste vyvážený. Jsem vyvážený. Prosím vás, ještě mě řekněte... Já se teda... Bojím, kam spějete teda, ale doufám, že ne. Teda, ne, tam to neuhodnu. Ne, tak děkuju. Ale ještě mi řekněte, prosím vás, je to zvláštní, protože ty producenti chtějí být vždycky v centru města a všeho. Jasně. A tak je pravda, vy jste takovej svérázný osobitý producent a vy na tom venkově, no ale tak pak na ty jednačky musíte jezdit do Prahy, ne? Nebo... Musím, no, to je blbý. Já učím na FAMU, tak spoju vždycky v pondělí, když jedu do školy, tak no. Tendenci tam všechny ty schůzky a pokouším se vždycky. No ne, ale tak mě napadlo, když máte tak rád venkov, že byste nechal toho producentství, nebo třeba myslivec, nebo co, jak byste měl pokoj? Myslivec asi zrovna ne. Já jsem žel pořád, chcete mě o ochraně zvířat zrovna, tak jo. Myslivec bych asi nemohl být, ale mohl bych být, že bych pracoval se dřevem. To mě baví šíleně. Pardon, co děláte se dřevem? No, teď si myslíte, že něco takového jako konstruktivního? Ne, to si ani moc nemyslím. To se obávám, že ho štípete. Ne, já ho i řežu motorovou pilou. Teda. I tohle. Čili vy jste fajnšmekr. Tohle mě baví se dřevem, no. Jo, vás baví. Ne, ale abyste tenhle ekologický ty... Jako... No, tak jako... V tom smyslu, že... Hlásil by se k tomu, ale... Ale v praxi to tak asi úplně není, no. Psal jsem někam mail, že závody hlemýždňů, že jsou hrozně jako týrání těch zvířat, že jo. A jste psal? Psal jsem na Facebook Ostravy 2015, napsal jsem jim, co to děláte, teď to je týrání, jako... A pak jsem si uvědomil, že týden předtím jsem jim tam ukázal nějaký biftek, jak se správně dělá, tak jsem si řekl, že...
Tak nejsem tenhle typ úplně, no. Počkejte, kde jste objevil týrání hlemíždů, jako? V Ostravě. My tam máme různý kulturní aktivity. A byste tam chtěli mít kulturní město, když tam týráte šneky? Já bych to býval, kdybych to viděl dopředu, tak bych tomu zabránil. Ne, ne, ale jak se to objevilo, že týrají šneky, že byly závody, nebo co? Tak ty lidi pořád něco dělají, pořád jakoby se něčím prezentujou a ty mladí ještě nevědí, že to je týrání těch šneků, tak... A čím je týraj, že nutí jít jedným směrem, nebo čím je týraj? Tak ty šneci určitě, nebo? Určitě nechtějí být v Ostravě na náměstí a lézt přes nějakou čáru. Jak teda, to víte? No. Ty vy nevíte, co za to mají. Ale jak to můžete vidět? Máte pravdu. Je možný, že většina šneků sní o tom, že budou jednou v Ostravě na náměstí lézt přes čáru? Jako ty důkazy pro jsou jako proti. Jeden můj kolega, když mu řekli, že jeho želva možná nespí, že to jenom dělá, tak se z toho nedokázal už vymotat. Tak chodil se na ní koukat a říkal si, tak dělá to, anebo spí. A s těma šnekama já jsem přesvědčený hluboce o tomhle, teda, že by chtěli dělat něco jiného. Teda. No, ale tak můžou mít ještě horší osud, že jo? Určitě mají ještě horší osud. Nebo mohli by mít, ale tak tohleto, až mi přivedete šneka, který řekne, že to nenávidí, tak dobře. A do té doby to musíme brát, že to může být pro některé šneky ohromný zpestření jejich poměrně pomalýho života. Tak on by tam v životě nedolez, že jo, na náměstí. On třeba celý život se plazí na náměstí a nedoleze. Se s tom zemře. A tady pár dobráků řeklo, pojď, my ti ukážeme Ostravský náměstí. On se tam pro ty kadýlka, hele. A pak Kopecký na Facebooku, to na masku. Já, ne, jasně. Zamyslel jste se nad tím přesně? No, já opravdu se musím přiznat, že jsem v tomhle tom dogmatik a já si věřím. A ani jste mě trošku nezvyklal, budu i nadále bojovat za práva šneků. A... Co se, vaše představa o právech šneků? No. Zhruba v pár bodech. To znamená, no. Pokud je o tykadla třeba, kdykoliv vystrčit, kdykoliv zatáhnout. Jo. Žádný vystrč růžky do týkačky, nic. Teď jsem si to vyžral z vás. No ne, tak... Tak čím mě teďka pomůžete, čím to napravíte, to že ze mě děláte blbce? No. Vy jste si začal hrát na machra přes šneky. Ne. Ne, já jsem si ne, říkal, ne. Probereme tu ne. kulturu v Ostravě a začal jste machrovat se šnekama. Ne, naopak. Naopak, já jsem začal říkat o tom, jaký jsem hloupej, že bojuju za práva šneku a přitom jim maso, jako. No to na... To bylo vymyšlený v můj prospěch. No ne, ale že tady pár mladých lidí těm šnekům umožnilo, aby viděli kus světa. Jaký myslíte v objem, že jako... Z hlediska nějaký dráhy ten šnek za život jako ujede. To je pár metrů, co on prožije. Já o šnecích vůbec nic nevím. Vůbec. To jste si chtěl hrát na jich zachránce. Přesto mám takový intuitivní pocit, že by potřebovali ode mě pomoct. Od vás? To tak bývá. Nejhorší jsou tyhle nadšenci, co ale nevědí, jak to je. Já prožil mezi šnekama dětství. Ještě dneska někdy se mi zdá o ty kadlech. A domeček si táhne. Hele, on má barák na zádech, on s tím nemůže nikam daleko. Že? A na náměstí, on se nedostane většinou na žádný náměstí. Natož na ostravský. A to byli ostravský šneci? To ani nevím teda. To ani nevím, ale po dnešku už mě šnuci celkem taky štrou. Ty byste měli vystřihnout to s těma šnekama. To je jediný, co tam zůstane z toho rozhovoru. Čestmír Kopecký! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Farkaš. A Roman Farkaš, teďko, abych neskazil ten váš titul, vy jste předseda spolku nespravedlivě plešatých. Klubu nespravedlivě. Klubu
vyžrebovaný výkonný predseda klubu Nespravodlivo plešatý. Vy jste vylosovaný... Presne tak. Předseda klubu Nespravedlivě plešatý. Tam je zajímavý to nespravedlivě. No, nespravedlivě je to kvůli tomu, protože máme stanovách dané, že člověk může teda oplešatět od 15. do 33. veku života do těch kristových let. Let, ano. A preto sa to považuje ako za nespravodlivosť. Keď niekto oplešatie v nejakej 50-ke, 60-ke, už by to bol teda akože spravodlivo, to geneticky. Ale zase máme takú kategóriu našich členov, ktorí sú aj spravodlivo plešatí. Čili spravedlivie plešatí, jestli tomu dobře rozumím, je? Po tom 33. veku... Po 33. už môže byť ako... Do stovky, do 200. Do stovky už môže byť hola. A do 33 to považujete za nespravedlivý. Presne tak. Jo, ale vy nejste tak úplně plešatej zase. Ne, ale zase mám lítka plešaté. No ne, ale že jste tam předsedou. No, predsedou... A přitom tady máte jako takový, tam máte něco a po stranách dokonce máte bohatý takový ty blatníky tady. No, preto jsme mali, bylo to žrebovaně toho predsedu. Já vím, ale jestli to regulární, protože určitých míří tam máte, vy jste jako nečistý plešatec. Ale my máme zase tu kategorii kolenáči, kterou jsme ustanovili, že to je ta privilegovaná kasta, ty nejvyšší. Protože když něco no to jste vzniklo, mi neřekl, tak s dovolením mě to vysvětlete. Kolenáči jsou ty nejvyšší. Jo? Kolenáči jsou ty nejvyšší. A vy jste kolenáč? Já jsem kolenáč. Vy jste taky polokolenáč. Já? Ano. A není to od toho kolena. To nemusíte rozebírat už, ale... Čili kolenáči jsou ty nejvyšší. Potom máme takých kompletně riedkých. Kompletně řídcí, jo. Ano. Ty teda mají nějaký porast, ale kompletně je preriedený. Jo, jo. Mají jakoby roupy, ale už to odchází. Velmi zajímavá kategorie jsou kožakovci. Kožakovci. Ano. A ty vypadají jak kožakovci. Kožak nemá nic. Nic. A ani obočie, ani čistý kožak. Čisté kožak. Jo, to už je vlastně na úrovni tašky v podstatě. Jenom kůže. Kůže. Ano. Máme taky plešatý dorast kutikáry, který mají len teda tuto... Jo, koutkaři jako. Koutkaři. Že ale, má ještě trošku... Ale oni hovoria, že to mají od stěh jen. Jo, takhle. No a ještě něco je, máte toho hodně, koukám, máte to a potom máme takovou kategorii, za kterých se teda hambíme, to jsou takzvaní prehadzovačkári. Jo. Typ čalfa. Ale oni zase musí sledovat počasie, protože nikdy nevědí, z které strany větor fúka, sám jim to postaví. Jo, přihazovačkáři, no to je pravda, to jsou takový, co s tím mají ještě mindrák z toho nějaký, no, přesně tak, no, oni to mají zatočené. A stalo se vám třeba, že přihazovačkář toho nechal potom, co navštěvoval váš klub a sundal to? Stačí jeden strih a je dolů, ale... Já bych ale jestli to udělal dobrovolně, jsem myslel. No niektorí to urobili dobrovoľne, ale my sme zase pre nich, pre tých, ktorí majú komplexy, pripravili taký jeden zvláštny prostriedok proti týmto kozmetickým firmám, sa volá Vyplzol. Keď dovolíte, jeden vám aj venujem. Vyplzol, kolenáč, jo? No keď si taký polokolenáč, aby ste bol už jo, kompletný. Jo, takhle, to je prostriedek na vypadávanie. Na vypadávanie vlastov, lebo sú rôzne prostriedky. Rozumiem, že když som v mezifázi, tak sa namažu a ráno... Můžu jít na výbor. Ja, přesně tak. To jste moc hodný, že jste mi to přinesl. A tam koukám je návod na použití. Přesně nějaký, tak. Jo. A z čeho to je ten? To jsou různé bylinky a podle typu, jakou plešinu chcete dosáhnout. To tak podle něco toho... vašeho, jako, ano, takže proto jste jako... Tak tady je návod na použití. 20x denně, vždy jednu kapku po jídle po dobu 3 týdnů. Klub nespravedlivě plešatých nezodpovídá za vedlejší účinky, mezi které může patřit nárůst tuku na břišní a sedací části pacienta, případně všechny jiné těžkosti. Složení líh, cukr, směs bylin a karamel. Ale je to v tom opravdu? Opravdu. No, vypadá to jako takový ten dětský sirup proti kašli. Proto jsou tam ty bylinky. A že bych vás teda máznul po těch bocích. Ale to se nedává na hlavu, to se užívá. Tých 20x denně. A když to vyzuknete, tak stanete jako kožák ráno. No, ale jsou nějaký výhody z toho, když budu u vás ve spolku?
Kromě toho, že dostanu tenhle ten dodělávač. Tí, ktorí sú u nás v spolku, zase ušetria na kaderníkovi. Jo, to je taková hlavní výhoda. Áno, presne tak. A to sme museli zase vydobiť v Štrasburgu, pretože sme sa cítili ako nespravodlivo postihnutí týmto, že sme museli platiť plnú sumu v tých kaderníctvách, tak Európsky parlament schválil smernicu, že všetci plešatí platia od teraz, alebo od 1. januára 2010 len 50%. No 50%. A ešte mi řekněte, môžu tam byť ako Čech v tom vašem spolku? Vy ste globálni. My sme celovesmírni, takže my... A máte tam nejaký cizince? Máme tam cizince. Petr Novotný napríklad. Áno, Petr Salava. Prosím vás, tak to máte kvalitní tu sestavu. Ano. Napríklad Jan Kraus môže byť, keď teraz vypíše prihlášku. Takže treba si vypísať prihlášku a môžete byť hneď online. Tohle je prihláška. Aha, a tam se vyplní jenom pohlaví, adresa. Jo, takhle, kategória prehazovačkár, kompletně riedky, spravodlivo plešatý, kolenáč, kútar. No to je ten koutka, ano, jo. A kožak. Počet vlasov zaokrúhliť presne na chlb. Roman Farkáš. Dámy a pánové, ja vám děkuji za pozornosť a teším sa s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek, a uvoľnete sa, prosím.